Nejdřív se napijem. Na zdraví. Víš, máme tady problém. Trápí nás skladatel Veverky. A k tomu se ve všeho sadu objevilo ještě monstrum. Měl bys o to zájem. Řekni, co o tom monstru víš? Z doslechu. Co se k mým uším doneslo, jsem slyšel, že to je démonická postava, nejspíš žena s rohy. Problém je, že kam vkročí, tam jenom zkázu seje. Měl bys o to zájem. Kolik zaplatíš, když se o to postarám? 30 nilfgaardských korun. 35. 32. 33 a plásneme se. To by mohlo stačit. Plácem si? Platí. Platí. Na zdraví. Na zdraví. A jak si chodí. Tak co, chutná pivečko? No. Je to jako chcanky. Zdravíčko, Kate. Zdravíčko, zaklínači. Jste prej potkal to monstrum, co tady trápí v vesnici? Bohužel je to tak. Šel jsem sbírat houby tamhle k těm ohořelým barákům. A najednou na mě zaútočila ta zrůda. Jen tak jsem vy vás. Řekněte, jak vypadalo? Vypadalo... Původně jsem si myslel, že je to krásná žena. Sbírala borůvky, tak jsem k ní přišel oslovitý. Najednou velké monstrum z rohy. Řekni, viděl jsi něco nadpřirozeného? Pověšený to má na sobě mrtvé ostatky zvířat a lidí a hůl jako z bažin vytaženou. Děkuji ti, Kace. Za málo. Brzo se uzdrav. Dej zaklínači, ať už konečně naše vesnice má klid. Zase nechal zmlátit? Jenom krapec. Ukaž. Ty jsi mřenka. Máš obvazy? Mám. Studíš. Aspoň si zapamatuješ, že to nemáš dělat. Děkuju. No a děkuju. Pěkně. Tak zas příště. Papa. Vidím, že jsi byl úspěšnej. Zaklínač. Práce je hotová. Výborně. Zaplať. Tady je tvá odměna. Bylo mi potěšení obchodovat. Mě tak. Ať se daří.